Takže, posám, vítáme vás u dalšího videa. V dalším videu si dáme další dva spotíky z Rotavy. Vždycky to budeme dávat po dvou spotíkách nějaký, co tady máme, něco vymyslíme. Dneska to bude pump track a dáme si takový jakoby Ačko, fufu Ačko. A jezdím na koloběžce, jsem vám neřekl v minulém videu, protože mám rozbitý kolo, free coaster mám na kole, zlomenej. Takže moji kluci složili koloběžku a teď schromažďu lové na free coaster. No, takže zase natočíme nějaký šmelky a dáme vám to na YouTube. Zatím. Lovec duchu přichází. Jedem na Ačko, natočíme nějaký klipky, nějaký věcičky a pak jedem na náš slavný pump track. A tam dáme ještě větší klipičku. Hej, mám stát takhle. Ne. Fuj, to je mokrý. Už to nemám. Staňo! Přestaň, dobočkej! Staňo, dobočkej! Staňo! Byli jsme si pěkně nakoupit. Teď to je ten spot. Takže je rotavský Ačko. Pak tam pošledíme ještě ty velký patníky. No. Patníky. A teď si dáme občerstvení. Jo jo. Jdem na to. To. Jo. Radši tady nebudem to rozebírat, nebo nás ještě chytí. Asi dělají nějaký krátký video, ať to není tak dlouhý, až zase to bude 19 minut. A to je strašně dlouhý, mě pak chcípá mobil přitom. Tady rozvináno. Auto. Tady jezdí strašně moc, ale tak je tady ta silnice, takže tady se musí dávat hodně pozor. A teď vám ukážu, jak se to tady dělá. Vyřej. Tak kdybych to měl si dělá elixír energie. Show me how it looks, boa. Jo. What your drink today? Drašovka. Malíne. Tohle je náš věrný fanoušek. Ten nám nás kouká po každý tady. Počkám, musím něco vymyslet. Co mám dát tady? Zdělil bych spot. Co na to říkáte? A kam?
Na ten pump tak se bude kouknout. Změníme spot, ne? Ne. Tak jo. Look at this, bro. To get pojďte, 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 transfer. Co? Transfer, transfer, dělejte, transfer. Proč? Tak jsme se netrefili celkem. Já koukám do té kamery, tak to nevidím. Yo, yo. Great. Dneska, tenhle ten dnešní den mi není souzený, protože mě nic nejde a furt se do něčeho bouchám a už to nejde. Bouchám. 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 Jedem na pump track. Vrtovský podtrek. Jo, jo. To je docela dobrý, taky bez oblinek. Taký sladký. Ty vole. Ochutnej. To chutná jak Hello Kitty tamto. No. Tak jdeme jezdit. Gizmane. Hello Kitty. Oxfam. Deprese? Já jsem chtěl udělat power slide takový přímo před tím, abych zabrzdil. Ale jak mám, jsem si vyměnil to kolečko. Tak tam mám tu gumu, takže to vůbec nejde. To je lepší v těch gumu.
To už je na mě moc těžký tady. Máme tady spot. Radius. Tak. Teďka. Yes! Tady ukážeme naše účko. Tady díra, tamhle díra. Tady díra, tamhle díra. Jo, ale v létě se to bude předělávat a budeme tady mít nové. Uzavíráme dnešní vlog.